Dobrý večer, já se vsadím, že máte doma stále vánoční stromeček, i když dnes na Tři krále by se měl sklízet vánoční výzdoba, ale možná jste to stejně tak jako já nechali prostě na víkend. My máme pro vás ale ještě reportáž, ve které se objeví vánoční stromeček, i když tam nehraje hlavní roli. Byli jsme totiž na focení manželky Vaška Nojda Bárty Elišky, které to opět moc slušelo. Sebrat se a vyrazit do Thajska natočit film, to zní jako splněný sen každého režiséra i herce. Ale bylo reálné natáčení Procházkou růžovým sadem? Nebo spíš trmácením po nepropustných pralesech? To nám prozradil herec Jirka Langmajer. A vůbec, zvládl by žít se svou ženou na pustém ostrově? Ten kluk si nedá pokoj. Královská rodina už zřejmě nespí strachem, co z Harryho zase vypadne. Princ totiž rozdává rozhovory o své knize a jak se zdá, nikoho nešetří. Jenže kdykoliv, kdokoliv veřejně pral špinavé prádlo, nic to nikdy nevyřešilo. Takže k čemu to celé vlastně je? Abyste si nemysleli, že náš Tomáš Kraus jenom obráží koncerty slavných rockových a metalových skupin, vyrazil na vernisáž malíře Maxima, který měl úspěch v Sydney nebo na Miami. A nakoukl tak pod pokličku trochu jiného umění. Hlavně, aby se nám moc jako nerozněžněl. Kdo by si tady u nás s těma rockerama pak plácal po zádech? No a my dnes nemůžeme skončit, aniž bychom nepopřáli našim hokejistům do 20 let ke stříbrné medaili na mistrovství světa. Tak hoši, děkujeme, gratulujeme, těšíme se na další výkony. Vám přejeme hezký večer a nashledanou.